Měli jste do zápasu vstoupit aktivně, jak moc vám plány zhatil rychle inkasovaný gol? Já si myslím, že jsme do zápasu vstoupili dobře, aktivně. A tam jsme si vytvořili dvě dobré situace, které jsme špatně dohráli. Paradoxně z podobné situace, co my jsme tam měli velkou takovou akci nebo příležitost, tak měl soupeř, kdy jsme hloupou ztrátou vlastně nabídli rychlej protiútok a soupeři zadarmo gól. A to bych řekl, že nás vykolejilo. Pak tady 20 minut v podstatě bych řekl nehrálo, ta hra byla rozkouskovaná, hodně soubojů, hodně to bylo takový divoký a korunoval to vlastně i ten druhou branku a od té doby se to Plzeň nějakým způsobem bych řekl kontrolovala. Zde si samozřejmě nějaký tlak vytvořili, ale za mě to bylo málo v té útočné fázi, chyběla nám tam víc kvality, víc přesnosti. Ten soupeř, byť už pak hrál spíš dezadu z bloku, tak měl těch šancí za mě víc a tím pádem vyhrál zaslouženě. Mrzí mě, že máme tady, já nevím, jestli 12-13 rohů snad a soupeř tuším měl jeden a musíme si pomoct třeba i standardkou v takovémhle utkání a jak říkám, myslím si, že těch situací na to aspoň střelit tu kontaktní branku na 2-1, čímž by to bylo podle mě dramatičtější k tomu konci, ale na druhou stranu jsme taky byli v ta třetí, takže říkám, soupeř střelil dvě branky, zvládl to podle mě nějakým rutinným způsobem a tím pádem vyhrál zaslouženě. Byla podle mě nejdelší odpověď na první otázku, ale přesto ještě se doptám, bylo to také hodně emotivní, musel se ty emoce krotit? Bylo to emotivní, protože to bylo takový za mě jako nekonzistentní, kdy prostě bych řekl, že ten první poločas se oba dva týmy hledali v tom vlastně, co bude zapískaný a co nebude. Tím to není na rozhodčího, nám to neprohrál, ale spíš takový ten metr nebyl úplně jednotný, některé věci se pouštěly, některé ne a samozřejmě to pak budilo spoustu zlej krve a nervozity a to byl jeden z těch důvodů, proč třeba ten první poločas byl takový divoký a hektický, ten druhý v tomhle už byl určitě lepší. Pohled na Adama Matouška, jak opouštěl hřiště, nebyl úplně pozitivní. Víte už něco blíž, co s ním je? Tak nevím, tak tady to byl zákrok na něj a samozřejmě nevím, jestli to je zase dostal do té samé nohy, co vlastně měl to zranění v tom přípravném utkání. Vypadá to, že to bude něco podobného, co bylo, protože prostě ten souboj, který tady byl, tak asi směřoval na tu nohu, ale nevím, protože samozřejmě jsem měl jiný starosti než to. Děkuju vám. Mějte se na shledanou.